květnu 2014 uskutečnilo taneční studio Light již druhou sérii scénických workshopů v galerii u Kamenného zvonu v rámci výstavy Tim Burton a jeho svět. Že je tady různá vůně. A co to je za vůně? Čokoláda. Já cítím bombony. Já cítím bombony. Ve sklepích galérie vznikla stylizovaná továrna na čokoládu jako interaktivní scénografie chystané inscenace. Já vás tady vítám v naší továrně. Dneska vás tady budu provázet. Prosím, první čeho si všimněte, že chodba, kterou půjdeme dál, se svažuje dolů. Sestoupíme hluboko do podzemí. Všechny ty sály té továrny jsou nádherné. A jsou všechny docela maličké. Protože jsou tajné, aby nikdo neodhalil tajemství pana továrny. Přímo nervové centrum celého podniku. A jaká je to krása? No to beru, to nejde, pojď sem, my se omlouváme. Ale já to opadám, pojďte domů. No tak tatínku. Já jsem něco snad řekl, ne? Nebudu. Augusto, tohle byste měla dělat, pojď si dát radši zdravou svačinu. Augusto, poslechni pána, byle z toho vedí celou věc. Ne, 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 hop, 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 hop. Ty říkal, ty jsi říkal, že tady čokoláda. No a je. Augusto. Klamat musíme, klamat, zdraví. Já se umím klamat. Nemusíte takhle křičet. Zítra ráno tě budou prodávat ve stadionu po celé zemi. Šupujete mi máma. Asi jsem moc nerozuměla, jak to udělali, že tam v té čokoládě to prolezli, nebo jestli tam zůstali. Jo, možná tam jsou do teďka. To mě vůbec nenapadlo, jak by to mohlo být. Diváci si na vlastní kůži vyzkoušeli, jaké to je být exponátem. Děti si uvědomili, že osahávat nebo dokonce ochutnávat exponáty se opravdu nevyplácí. Interaktivní scénografie prošla zatěžkávací zkouškou před využitím v budoucí inscenaci. Stejně náročné bylo zkoušení, interpretace i čekání dětských herců, kteří jsou v projektu nezastupitelnými partnery profesionálních umělců. Já jsem musela ten bombon sníst s půlkou toho obalu. Já se ještě holky zeptám, jaký to bylo dělat ty exponáty. Jo, dobrý byli, akorát... Já bych to nevydržela celý den, protože mě děsně bolely nohy. Na mě bolely taky a taky jsem... Já jsem prostě... Hrozně. Já taky. To je úžasný, to za mých mladých časů, víš, to se dělá čokoláda pomalu na koleni. Šmouvala se do rukách, dávala se do formiček. Fantastičnější a nejfamóznější vynález. No tak, pane Vonko, dejte sem to cukrle, ať víme, co je na tom pravdy. Zlatíčko, ať neuděláš nějakou hloupost. Mami, já to cukrle chci. Pečovky čokoládový cukrle. Jseš chlapec
Boba, boba na pokrutý žhavej kačce. Růžová. Co jsme byli? Co se ti nejvíc líbilo? Vždycky ty rodiny se nějak něco se jim stalo. A která ta holčička by si chtěla být, kdyby si měla vybrat? Já můžu se vybrat já. Já bych chtěla být ta taková, co snědla ten bonbon. Dětští diváci pořádali spolu s herci průzkumné výpravy do expozice a měli dostatek prostoru pro svoji osobitou tvorbu i čas na diskuze. Dětští diváci mají na rozdíl od dospělých interaktivní programy v oblibě. Vlastní prožitky jim umožňují nejen osobní seberealizaci, ale také jim pomáhají k lepšímu soustředění během představení. Nebo ne, podíváme se. Co to s ní děláte? Zkoušení, jestli není zkažená, víte? Jak je zkažená? Naše ruka zkažená. No ona bude asi trošku zkažená, protože zní trošku žlutě. Když je dutá, uděláme z ní. Krem roli! To je přesně tou dvojí výkladou! Ale já už ji ukážu. Já jim tu prdel zmaluju. Tak podívejte se, pane Vonko, myslím, že tentokrát jste to opravdu přehnal. Pěkně jste mě nahněval! Tohle to přece nejde, nemůžete! Moje maruka nemůže mít tohle zmaluju! Nějaká dobrá role jako Karlík, anebo nějaká dobrá role toho zlobivýho dítěte? Zlobivýho dítěte. Proč myslíš, že zlobivý? Protože je to zábavnější. Dá se tam víc věcí možná najít. Dá se tam víc věcí dělat a prostě víc se to učíš.
Povedlo se. Ale vidíte... Miky, neplakej, maminka je tady. No vidíte, vy to filmej, vidíte to. Jak ho můžeme dostat ven? Pojď se mnou, můžete se mnou dostat. Skočit se. Hop, a je tam. Skrýmě! Že bylo dobrý, jak přeskočil do toho. No, to bylo dobrý. Jak do toho přeskočil. No, jo. Tak co, Karlíku, jak se ti tady líbilo? Strašně moc, myslím, že není nic nádhernějšího na světě. To jsem rád. To jsem rád, že to říkáš zrovna ty, Karlíku. Umožním návštěvu v opravdické továrně na čokoládu. Ten, kdo najde zlatý kupon zde, z tohoto automatu, může jít se mnou. Nemáš dobrý, nemáš 10 korun, Kubo? Vy jste něco dneska vyhrál? Zlatý kupon. Ukažte ho, je to opravdu on. Aha, co, jaký to je najít zlatý kupon? Skvělý. Jo, a jak bylo v továrně na čokoládu? Dobře. A co se ti nejvíc líbilo? Nevím, asi to čokoládové jezero, kde jsme se mohli koupat. Čokoládka, čokinka, hezká bedná hovínka. Z čokolády vystav mladý, budeš krásný, budeš mladý. Vonkoládu! Inscenace bude mít premiéru na podzim v rámci festivalu 4 a 4 dny v pohybu ve studiu Alta.